Z jedné strany na druhou, abych jsme se svezli na kladce.
na ně nezvine. Je 80 kvěců před sebou, nesmí na vás. Jak před nima jede ta kamera, to je dobrý. No, ale já bych to nevydržel, kdyby přede mnou jela ta kamera. Nebo spíš to auto. Má stejnou pašku jako já.